Noc na Karlštejně, nebo spíš Dvě noci na Novém dvoře. Jeden z nejznámějších českých muzikálů si užili návštěvníci v pátek 24. a v sobotu 25. srpna 2018 na zámku Nový dvůr v Novém kostele. Hvězdné obsazení, skvělá show, skvělé počasí, parádní zážitek a hlavně všechny známé melodie, které si zpívali všichni ještě dlouho po představení. Takový večer přichystal pro všechny starosta vesnice roku 2018 Karlovarského kraje Nového kostela Otto Teubr. Kde jinde byste viděli třeba vidru na koni, pana císaře na svém oři, Jana Rosáka v den jeho narozenin, nebo přímo starostu Otta Teubra v roli krále Cyperského, o kterou se podělil s Petrem Jančeříkem. Otíku všichni moc děkujeme a budeme se těšit na další zážitky. Hoj ahoj, králi máme zastání, hoj ahoj.